Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme dva basketbalové boxy. Nebudou to hobby boxy, nicméně i tak to budou zajímavé produkty. Jsou to boxy, které dovezl Daniel Dušek, se kterým jste mohli vidět rozhovor a pár videí zpět. A jsou to jeho osobní boxy, se kterými se chtěl s námi podělit, tak se na to mrkneme. A jaké produkty to jsou? První je Panini Chronicles 2019-2020. Je to vlastně série, kterou já jsem otevíral formou Fatpacku. A ty Fatpacky byly velice vydařená, myslím si, že je to fakt povedená série. Je to takový myšmaš všeho, co Panini tu sezonu vydalo, nicméně některé karty jsou originálně přejmenované pro tuhle sérii a jsou velice zajímavé, je tam spoustu updateů, jako Prism a podobně, doporučuji se mrknout na ty Fatpacky, ty se vydařily. Takže tady se podíváme, hlavně je to ročník 1920, který byl původně nejzajímavější pro jméno Zion Williamson, nicméně ten je nejnalákavější nováček Ja Morant, takže budeme doufat v něj. A druhý box je Megabox Panini Select 2020-2021, kde je největším lákanem Anthony Edwards. Shodou okolností tyhle dva se střetly teďka v prvním kole NBA playoff, kdy na sebe narazili Memphis Grizzlies a Minnesota Timberwolves, takže tyhle dva se teďka uvidí celkem často. Co můžeme v boxu hledat kromě rookie karty Edwardse? Samozřejmě tam ještě LaMelo Ball, další velice zajímavý nováček. A selecty jsou zajímavé tím, že od tohle ročníku začaly vydávat přímo konkrétní retail karty, že nemáte klasické řadovky v boxu, které jsou stříbrné, velice populární, ale jsou tam jejich, řekl bych já, osobně bych řekl chudší varianty v podobě Retail Blue, nicméně ty karty jsou i tak pěkné a hlavně ten Megabox nabízí v každém balíčku nějakou exkluzivní parálku plus spoustu zajímavých dalších parálek a ruky karet navíc. Nebudu to dále představovat a jdeme se na to mrknout, ať si uděláte obrázek sami. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítám vás tady opět s Danem. Ahoj, ahoj. Který má tu svoje osobní breaky NBA, přijel se o ně podělit, tak se na ně podíváme. Máme tu Megabox Select 2020-2021, kde budeme hledat Anthonyho Edwardse. Samozřejmě. A pak tu máme takový nenápadný produkt, už jste mohli vidět vlastně balíčky, jsem rozbaloval Fatpacky. Jsou to Panini Chronicles 2019-2020. A zajímavý je tady ten pán Ja Morant a i stále možná ještě Zion Williamson. Uvidíme, co se z něj stane po zranění. Nicméně Morant docela ovládá NBA, takže jeho ruky karty jsou zajímavé. Chronicles je to taková různorodá série, takže doufáme, že se podaří nějaké zajímavé ruky karty. Čím chci začít? Jo, já si myslím, začneme asi těma Chronicles. Doufáme, že to nejlepší nějaký nožík nebo to otevří. Já jsem doma přesvarenou listinu, abych věděl všechny ty názvy těch karet, ale upřímně zapomněl jsem i doma, takže co tam všechno můžeme najít. Takže hodinová příprava vešla v niveč, nevadí. To vlastně složený z těch více do produktů, že tam můžou být nějaký Crusade. Dají se na updaty Prism, Crusade, potom co tam je, Luminance, tam jsou vynikající. A to je opravdu fakt, jak kdyby z updateů něco bylo třeba Rookie Anthology, v hokeji, směska, ale mě to vůbec nevadí. Mně taky ne, ty karty jsou tady opravdu dobré, jde se tady najít hlavně velice, velice zajímavé kousky, mohla by se podařit i podpisovka a doufáme, že bude i nějaký limit se vám tady podaří najít. Tak jdeme na to. Vlastně vím, pak ty různé boxy mají oddělené těma parálkama, tady jsou pink parálky na Blaster, třeba jsou bronz na ty Fatpacky a podobně, že to je děleno tím boxem. Tak, první, myslím si, že nějaká ta pink tady je. To nebude, to bude podle týmu, podle mě. Pink bude, ne, by bylo tady mají, myslím, že tyhle ten znak je, ne? Taražba. Nebo ne, myslím, že bude, je to jak kdyby řadovka Chronicles. Teď. Jo, máš pravdu, já myslím, že jsou podle. Některý jsou, ale tam je vlastně potom celý to logo, jinak barvený. Mm-hmm. Takže Andrew Drummond, Chris Middleton, Ben Simmons a Carson Edwards, první ruky. A tady máme první pink paralelku a na ní vyviděl mi dobře James Harden. To jsou hezký ty marky. Limit to nemá.
Panini marky a tohle je vlastně ta pink paralelka. Pro jistotu zkontrolujeme vzájemně nějaký limit, kdy nám něco uteklo, ale asi... V basketbalu těch paralelních variant je opravdu mraky, můžete si o tom přečíst na Danyho blogu určitě. Ano, přesně tam jsem dělal, nevím jak to je v tomhletom produktu, ale tento rok 21-22 tam mají třeba hráči 168 různých druhů paralelek, z toho je... jsou dvě třetiny verzí pod limit pod 10, jako jo. Takže pokud je nějaký sběratel paralelních karet, tak má se na co těšit. Hlavně finančně si myslí. To je Panini Spread, Rookie, PJ Washington z Charlotte. Tady máme právě Pink. On, tak, přesně a tak. Jméno myslím si, že velice dobré. Je to Kevin Durant v dresu Brooklynu, bohužel tu sezonu toho tolik neodehrál, takže na hodně kartách má tady tu jak kdyby photoshoot fotku, takže to není fotka ze hry. Myslím, já myslím, že nevím, trojka nebo jednička draftu dokonce, nevím teďka z hlavy, taky jsem o tom někde psal, ale nevím, mám tolik informací. Já myslím, že... dvojka draftu 2008, že před ním byl Greg Oden a Seattle pak bral Duranta. Tady máme Camerona Johnsona, Rookie Stars. A tady máme karty, které jsme zmiňovali, a to se mi líbí opravdu hodně. A není na tom vůbec špatné jméno, je to Darius Garland z Clevelandu, Luminous Rookie. Na to ale bych si přál vytáhnout Joe Moranta, to by byla paráda. Tady je Cam Reddish. Cam Reddish. Na Marky Rookie. To je Panini Marky a je to Rookie, tak už jsem zůstal pro těch OPC, co jsme otvírali. Jamorant má na tady mě moc pěkný záběr, myslím, že tam dunkuje, nevím, jestli teďka... Dunkuje koš a zrovna tam je fotka, že ten dunk nevyšel. To někdo komentoval, že to je z krásného dunku, ale bod z toho nebyl, nebo respektive dva, koš. Tak, další ruky, Kevin Porter, to jsou Prestige. Kawhi Leonard za Clippers. Na Chronicles. Točenou kartu, to vypadá velice dobře. Steve Francis, a mám tušení, že se nám podařila teda podpisovka, nebo vrátíme to takhle, udělám trošku napínavější, ten American style, jak se říká. Zion Williamson, výborný ruky. Nevím, jestli se obrátil dobře. Teď co je lepší, že? No a tak teď jsem v rozpoložení, nevím, co mám obrátit dřív, ale ne. To je balíček teda. Tak to se povedlo. To by chtěl člověk vytáhnout z jednoho peku, že? No paráda. Airborne. Rookie and Star Steve Francis. Vidím pro ně tuhle kartu. To jsem již pár viděl. Steve Francis, hodně talentovaný a takový trošku street style hráč, rozehrávač a dobrý střelec a hlavně hodně dobře s míčem driblingu měl. No. Takže první pecka. No ale to ještě tento balíčku nekončí. Máme tady Ja Morant. A jeho rookie karta na, co to je? Jaký to je? Panini Chronicles. A tohle si musím profiles. A tady ta karta vyletěla dosti na ceně vzhledem k tomu, že tady v publiku sedí nějaký sociální aktivista, který bohužel zemřel při nepokojích, takže je to vlastně tímhle kdyby vyhypovaný. Ludor, nebo tak nějak se jmenuje, opravdu, omlouvám se, nespomenu si na jméno, měl by to být tady ten pán, takže ta karta vlastně takových karet, chtěl jsem o tom udělat nějaký přehled, kdy vlastně máme v publiku někoho zajímavého, z OK, jestli vybavíte určitě mladýho Patrika Kanea a na kartu si Pineco, kdy focím v publiku, tak tady ta karta je trošku zajímavá tímhle. A když se ta informace objevila, tak ty karty vyletěly třeba 10x na ceně, pak se to zase malinko samozřejmě srovnalo, ale je to určitě zajímavé. No. Já ještě malinko odbočím k jinému sportu, jinak mám splněno, chtěl jsem si vytáhnout Ja Moranta na nějaké jeho ruky kartě, parádní věc, nemusím kupovat, za to jsem moc rád. Ale když je u těch zajímavých takových věcí, tak nevím, jestli to někdo zná, ale je takový mem s takovým klučinou, který má na kšeltovce respekt a takhle ji sundává dolů. A málo kdo ví, že se jedná o syna baseballisty Dereka Jitra. Takže to je taková perlička, takový, že hodně lidí tento mem, když udává někomu respekt, ať už já nevím, ať se jedná o cokoliv, ať už on normální klasický, já nevím, normální život, nebo něco udělá, nejenom ve sportu, ale v normálním životě, tak lidi ukazují respekt. A právě tohleto mem je
Jitrův syn, nevím teda jméno, to bych asi musel dohledat už někde, ale málo kdo se to, málo kdo tohle to ví. My jsme ten balíček teda hodně nabušený. Jako tak to, já si myslím, že... A vytáhnu tam vlastně dva nejlepší nováčky vlastně z toho roku, tak... Oni to měli jako dobře seřazený. Asi jo. Tady Kendrick Nunn na Prestige ruky, tady máme Luminance a v pink variantě, tady je vlastně ta ryba. A je to Cameron Johnson z Phoenixu. Není tam nějaký vzadu nějaký ten limit? Ne. To si myslím, že ty pinky nejsou. No. Pinky asi ne. To by jsem měl asi jinou paralelku. Tady Rookies and Stars, opět PJ Washington. A pardon, tady Donruss Rated Rookie a Kai Bowman, rozehrávač Warriors. A Essentials, a další a guard Warriors, možná trochu lepší, je to Jordan Poole na Essentials Rookie. No, tohle je opravdu super produkt na ty peníze, blástka. Tak, Damian Lillard. Když se daří, jo. Tak Zion Williamson na panení trec, další jeho rookie karta. Karl Anthony Towns. Tyler Hero na Recon, to je taky velice zajímavý ruky jméno, mám tušení. A tady už jsem prozradil toho následujícího na Pink Paralelce, Jackson Hayes. Člověk už ani neví, kam to mám všude dávat. Někde zase při tom rozbolování to různorodost je fajn, no. To nemusíte vyzbírávat všechno. Tak, opět do třetice Cameron Johnson. Tady máme také pink paralelku, teď ukrát varianty Panini Freds a je to Carson Edwards, Boston Celtics. Zase se zatočíme a je to opět Rookies and Stars z Portlandu Nasir Little. A Playbook, ty jsou moc hezké, a to je Sekou Dumbuya. A poslední je opět PJ Washington na Marky Rookie. To je to jediné, co u těch produktů Panini opravdu nemám rád, je to točení s těma balíčkama, jo? Že prostě pár karet je v jednom směru, další, nevím, bože, jenom jedna v dalším, takže otáčíte. A... Když to rozbolujete sám, je to v pohodě, když to natáčíte. Natáčíte, je to takový, a máme tady zajímavý produkt, takže Trae Young na base, opět jedna trec, Kevin Porter Jr., ruky. A Crusade a Sekou Dumbuya. No, Pistons vypadal celkem dobře a pak co tam má odešel, tak myslím, že byl chvilku v Lakers. Ale už se nikdo se ho pořádně nechytil. Ne? Přijde to dovesti? Nicky Alexander Walker. Dneska. Nebude to... Je to prison, takže silver verze. No vidíte, výborně. Správně, že jsem tuhle vytáhl, že nebyla tak leská. Nick Alexander Walker a poslední ten samý hráč na to jsou Essentials. Jo, to je takový vlastně s tím Hayesem, to jsou borci, když začínali ty produkty a lidi nakupovali ve velkým grubejcích za to New Orleans Pelicans kvůli Zionovi, viděli kartu roky kartu Pelicans a bušel, to byl vždycky někdo a vždycky to byl někdo jiný, no. Já myslím, že je úplně náhra. Jako. Ešer máme jeden balíček. Ještě. No, jsem byl tak ohromný tím obsahem, takže ještě jeden žah. Vůbec bych se nezlobil. Tak, ten básta. Samozřejmě těch karet bude hodně, ale u takových men je to super. Takže tady Nikola Vučevič. Tady. A ruky a profas, paralelka a pink je Cam Reddish. Už působí v New York Knicks. Kevin Porter Jr. na Rookies and Stars, ten je naopak v Houstonu. Další, teďka ta základní profás je Jared Culver z Timberwolves a poslední borec je Kendrick Nunn. A teď už jsem úplně ztracený, tady nežál. Oddávat nebudu, nemám to tady. Takže poslední Kendrick Nunn, který vypadal velice slibně v Heat. A teď předstoupil před sezónou do Lakers, který bohužel kvůli zranění zatím nehrál. Co jsem si díval naposledy, trochu zkus, tak třeba mě opravte. Tak jo, to za náma. Bylo to dobrý už před tím posledním balíčkem, takže
nic se ztratit. Tam jako podpis z těch blástrů se určitě natáhá vždycky. Jo. A ještě hráček, který není úplně no name. To je vlastně hráč z 90. Steve Francis. Tak jdem na selekty. Tohle je produkt, který je rok později, 2021. A tady jsou jména jako Ant-Man, Anthony Edwards, Halliburton, tuším, že tady je. LaMelo Ball. LaMelo Ball. Tak v těch megaboxech tak vždycky naházená. Selecty velice populární série, letos právě jako začali s tím, že udělali ale retail verzi těch řadových karet, která se mi ne tady líbí. Radši bych, aby v těch boxech byly ty klasické stříbrné, ale jako karty špatný to nejsou. Nejsou, viděl jsem hodně boxů, hodně breaků, právě proto jsem vybíral, co vzít. A navíc byli úplně za fantastickou cenu na naše končiny, myslím. Takže jsou vlastně modré celé normálně. To jsou řadovky, ano, přesně jsou tak. Jsou řadovky z celé stříbrné, tak jak znáte selekty. Takže RJ Hampton rookie, Jason Tatum. No, výborně, do zbírky něco. A první parálka. Triple F. Je Fred Van Fleet. Vlastně to correct. Nevím, jestli je to blue and purple. Blue, a white, purple nebo no, něco takového. No. Těch variant tam je strašné množství a člověk se v tom opravdu ztrácí. Bohužel je proto, že to nedokážou napsat dozadu, no, jako třeba to dělá OPG. Jo. To kdyby tady bylo, tak to myslím si, že je hodně. Vlastně, tady je tam jenom prism, tam je, že to je paralelka, ale jaká, to už je čert. Tu máme insert numbers a MVP Nikola Jokic. Tak, co se vám tady zaseklo. Tak, Devin Bertans na řadové kartě. Immanuel Quickly je ruky. Někde je tady máme. Mm-hmm. Trae Young, si myslím, že je výborný jméno na paralelce, na tady Crack Eyed Prison. No, to, co máš pod tím, jsem zvědavý. A Nikola Jokic, Select Company. A myslím, že to bude... Je to Prism verze, silver, samozřejmě, silver, ano, přesně tak. To jsou pěkné karty, no. Jo, za to Trae Young jsem rád, to je taky dobrý. Mladý dobré jméno. Kmart, ruky, Luka Dončič, a to je vlastně, kdyby subset, a kdyby toho druhého levelu. A tady máte vždycky napsaný, jo, Premier level. Premier level, ano. Myslím, že do stovky jsou v té variantě základní a pak... A jsou ty vyšší, Luka Dončič určitě Superman. Ze Celtics Peyton Pritchard na paralelce. A tohle bude retail Prism, nebo Silver Prism. A vlastně kdyby je retailová, že je modrá, to představí ta Silver verze, takže to je kdyby jako Rainbow varianta. Rainbow varianta, základní karty. Slušný balíček, no. No, myslím, zatím dobrý. Vlastně a ty vyšší levely, tam jsou zajímavé ty jména už na těch základních variantách. Mm. Tak, Kristaps Porzingis na radovce. A tady máme další. Peyton Pritchard ruky a to je... Ten nejvyšší. To je Courtside. Přesně tohle to jsem měl doma všechno vypsané, jak jsou ty karty. A nechám to doma a pak tady musím dohledávat. Pro mě jako probost to nějaká, myslím si, že velice, navíc slušnej nováček, není to žádnej nouny, nenosí flašky s vodou, takže já jsem parádní karta. To je dobrá, no. A tohle ještě? No já nevím co říct, Jean Morant na Crack Eyed Prism, tohle karta jsem měl na prodej, tohle myslím, to je... že už jsem ji prodal, ale nádherná karta. Je to kdyby sophomore year. Ano, přesně tak, taky hodně docela ceněná. Cený rok karet vlastně v nováčku, vlastně druhý rok nováčku. Mhm. A ještě tady máme ten premier level Josh Green na rookie kartě a silver. To má už pak mít ty lepší nováčky. Přesně tak, Prism tady je dole napsáno. Hodně pěkný tady. No, hodně.
Tak já bych měl duhy teda. Jean Morant. Je to mám doplňující balíček. Děkuji, děkuji. Tady Kobe White. Kobe White, další velice slušný hráč. Taky premier level. Aha. A to je pro roky. A tady další, ta Silver. Retail Silver. Steven Adams. Třeba nejoblíbený. No. Je to hezky plněné. Těch breaků jsem viděl fakt hodně, těchto těch retailů a megaboxů a megaboxů blástrů a neříkám to jenom kvůli tomu, že to breaků já, ale tohle je opravdu jeden z těch nejlepších, co jsme zatím tady vytáhli. Devin Vassell, rookie, základní verze. Klay Thompson, premier level. A Shai Gilgeous Alexander. Slušný hráč. A tady CJ McCollum. A to je premier level a green and purple, nebo tak nějak to by měl, myslím, že bývá green, white, purple, nebo něco takového. A jak říkám, bohužel těch kombinacích, těch paralelních verzí tam je takové množství, že je velice těžký se v tom orientovat. Já Zion a jeho sophomore karta má tohle podle mě velice povedený záběr, takže tady vám musí vypadat dobře. Chris Paul, pro mě stále nedoceněný hráč na kartách, jeden z nejlepší rozehrávač posledních, nevím, 10-15 let. Chris Paul, RJ Hampton, rookie paralelka, taky dobrý. A Eric Gordon, premier level. Silver. No a poslední balíček dnešního mojeho bejku. Aha, vidím tam opět něco zeleného. Ta Domantas Sabonis na bejsce. Zach Levin. Damon Green na Cracked Ice paralelce. A poslední... Tate to Bill. A Zion Williamson na green, white, purple, nebo jak se jim tímto říká. Já myslím, že mám hodně zaděláno, že mám dobře zaděláno a několik duch rozjetých. Už mi stačí asi jenom 165 od každého a budu to mít komplet. Jo, nebo dva zájmy mít budu, jak vidíš, tak... No a tohle je krásná karta. Úžasný break. Já jsem nadmíru spokojen s obouma boxama. Těžko hodnotit, který je lepší. Oba bych dal asi tak na stejno. Paráda, no. Tohle se mi líbí. A tohle je opravdu jeden z nejlepších, co jsem kdy viděl. Tak já jsem rád, že se s námi o to podělil, že jsem mohl být přítomen. Mile rád, zase někdy něco seženu a zase si něco rozbalíme. Příště bych možná uvidíme, jak budou na tom cenově, ale třeba už nějaký jiný sport, taky NFLko, nebo bude už začátá se, že sezóna MLB, baseball. Tak uvidíme. Tak jo, díky moc, mějte se fajn. Mějte se a ahoj. Tak to byly NBA boxy, myslím, že se Danimu velice povedly a vzhledem tomu, jak se mu daří ve videích tady u nás, tak si myslím, že bude chtít otevírat na video i příště. Pokud byste měli nějaké karty zájem, pište přímo Danimu, nepište nám, a karty jsou jeho. My si dáme soutěžní otázku, kdy každý měsíc soutěžíme vlastně o jeden box hokejových karet a tento měsíc soutěžíme o box OPG Hobby 2021-2022 a stačí pouze odpovědět na komentář pod tímto videem nebo jakýmkoliv dalším videem na našem kanálu vždycky ten měsíc. Za každou odpověď získáváte jeden ticket do hlasování, který následující měsíc proběhne v pořadu 22 minut. A dnešní soutěžní otázka zní, která z hokejových sérií od firmy Panini vám v hokeji chybí nejvíce? A pořád 22 minut by měl být ještě tento týden, já už se na něj velmi těším, už mám zpracované soutěžní odpovědi, takže budeme losovat a dál by měl být taky Goldbreak Honor Roll 2003-2004, takže nás toho čeká teďka hodně a v čtvrtek by nám měli konečně dorazit na prvek Ultimate, takže obsah bude určitě hodně, malinko jsem zase posunul program, zítra si dáme fotbalové karty skóre od Panini. A takže na to jsem taky velice zvědavý. A to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se fajn, ahoj.
Thank you.